Hezký den, vážení přátelé. Dnes jsme na web www.životbezhranic.cz zveřejnili nový článek s názvem To nedokážeš, to se ti nepovede, autorky Radky Pastyříkové. Autorka se v něm zamýšlí nad tím, zda máte poslouchat rady či pochybnosti lidí, kteří jsou vám možná velmi blízci, nicméně nevěří tomu, že je možné to, po čem toužíte a čeho chcete dosáhnout ve svém životě. Zkuste se nad tím zamyslet. A popřemýšlejte, kolik věcí jste tak v minulosti odložili a už nikdy jste se ani nepokusili je zrealizovat. Lidé, kteří vyjadřují slova pochyb druhým, to nemusí nutně myslet vždy špatně. Jen to vidí ze svého úhlu pohledu a ze svých prožitých zkušeností. Autorka nabízí zajímavý pohled a způsob řešení, když se ocitnete v situaci, kdy takovou pochybnost od svých blízkých uslyšíte. Klikněte na link níže pod tímto videem a běžte si tedy přečíst celý článek, abyste věděli, jak se v takových situacích zachovat. Přeji vám hezký den.